Odehráli jsme slušnou první třetinu. Ve druhé třetině jsme polevili, soupeř toho využil a dal dvě branky. A my jsme na to hráče upozornili a do třetí třetiny si myslím, že jsme stoupili znovu velice dobře. A bohužel ten gol jsme nestřelili. A souhlasím tady s Jirkou, to utkání mělo úroveň a odváží si ty tři body soupeř. Bohužel nezůstali doma. Já si myslím, že hráčům není takřka to větší. Že tam jsou jiní páni, kterým by se dalo něco vytýkat. A myslím si, že ty tři páni v tom budovaném, co tam dneska předváděli na jednu i na druhou stranu, je znovu na poslání na podmět do skupiny rozhodčích. Ten foul na Davida Březinu, ten nebyl na 3+10, ale to bylo na 5+OK a ještě stop na další zápasy. Díky. Další otázky?